takže jsme vybírali, až jsme nakonec vybrali a vybrali jsme tento dubový dekor. My na tom chceme pracovat, budeme na tom barvit a dělat další věci, takže jsme použili tento materiál standardní. Hele, takže to tam šoupne na tři doby, jo? Jo. Tak, jedna, dva a jedna jsou tři. Tady už máme nachystanou tu konstrukci, kterou jsme teda krásně vyčistili, vošmirglovali, namalovali, no a tu novou pracovní desku tam teď položíme nahoru. A ty si to představíš jak hurvínek Vánoce, viď? Položíme to tam a ono to tam bude. Jo. A venku začíná být černočerná tma, ale my frčíme o 106. To, co je potřeba, je teď vymontovat ten dřez ze staré linky. Tady vidíte, že bylo opravdu nejvyšší čas se tomu věnovat. Takže Víteček to tady odmontuje. A nová linka už nás tady čeká. Ale budeme postupovat uvážlivě, že jo? Jasně. A potom ty to vydrbeš tady to pěkně. Vemej si to do vany a tam to budeš drbat. Dobře. Tak to vyhodíme a hodíme to do té nové desky, jo? A otázka teď zní, jak my vyřízneme do nové desky takovýhle podobný otvor, aby to bylo přesné, aby to nikde nečumělo a nezatýkalo. No, takovou máme. To není žádná otázka, to tam obkreslíme podle té staré. Takže už mluvím, jo. Mm-hmm. Takže tady si vyznačím budoucí díru na dřez. Mm-hmm. A potom ji vyříznu. Bezva, tak na to se těším, na to jsem opravdu a budu měřit třikrát, protože tady by bylo fakt trapný to vyříznout křivě. Mm. Uděláme rychlou a zvěsilou zkoušku technologie řezání. Hmm. Takže takhle si tam pro jistotu udělám důle. Cifu. To tam vyvrtám. Tak, a teďko zkusím do té dírky a pilku. Hele, ona se to takhle. Hmm. A podle čárky zkusím. A nakonec vyhodnotím kvalitu řezu. Takže nic. Tady něco nehraje. Hmm. Jestli pak přijdeš, co nehraje. Typuju, že na kabelu bude uzel. Přesně tak. Na kabelu je uzel a to nesmí být. Tak, a nyní se podíváme z druhé strany na kvalitu řezu. Hmm. Jestli to tak můžeme dělat. A nebo jestli je to vyštípané. Takže ty jo, podívej se. Tamhle se to vyštíplo jak prase, takže to musíme vrtat jiným způsobem. Tak to musíme dělat jiným. Ten řez je dobrý. Ten řez je dobrý právě. Ale to vyvrtání musíme, to prostě udělat jiným způsobem. Jo. Teď si se na takovou pásku, abych si to mohl narýsovat na tu pásku a nemusel to rýsovat na to. To jsem viděl ve videu na YouTube. To je dobrá chytavka, jo. To je fakt dobrý. A teď
si to začnu rýsovat. Hmm. A mám metr kde? Tady. Takže. A ještě teda řekneme divákům, proč to vlastně rýsujeme znova. No, původně jsem to tam měl narýsovaný z druhé strany, jak by to připadalo být celkem logický, ale ono se ty díry štípaly při vrtání, takže to budu rýsovat a vrtat z druhé strany. Tak. Tak, teď si uděláme zkušební vrt, jo? Mhm. Tak. Podíváme se dolů. Člověk, že tady se taky štípe, ale on je tam ten papír, takže je to celkem jedno. Jo. Tak oni zřejmě počítají s tím, že tady se to trhne prostě. Tak ze spodu je to asi jedno. Teďkon hlavně, aby to vypadalo dobře tady. No, no, tak jo. A proskoumáme tyhle tvory. No, my jsme viděli, jestli to odštíplo pod těma pilinama. A co jsem teď asi dělal tou linkou? Ale tady, jestli to bude krásný. Jo, takhle. Jo, tady to pěkný, hele. Mm, no, ale taky se trošku štípne. No, a to se může štípnout jako i víc. Mm. Tak to říct, tak to uděláme trošku takhle dál, jako. No, říct právě. Hele. Ale ne o moc, mm. Tak o centimetr to uděláme. Právě, takhle. Aby tam byla vůle na to štípnutí. Tady se to asi neštípne, jak je to slepený. Tak. A teď to předvrtám malým vrtákem, aby se to moc nevyštíplo. Tak. Možná, že tady nic není dole. Tady taky. Abys mi nepředvrtali i poličku. Tady taky. Takže... Jo, vyštíplo se tohle. A co naděláme, prostě tak to je. A teď se krátce pomodlíme, aby jsme nic nepřeřízli tady pod tím. Jo. Takže andělíčkové, strážníčkové, strašte naši konstrukci. Aby nepřišla k úhoně. No jo, tak jo, ale tak jdem na to. Jo. Tak, a teď se podíváme, o kolik jsme křivě. Hmm. Tady jsme o kus ujeli, takže já to na druhé straně říznu o kus blíž, jako. Chápeš? Hmm. Tady toho tenhle kousek udělám blíž. Jo. No, a teď jdeme tady. Tak. A vypadá to, že tady jsme taky ujeli. Takže tady ujedem taky a tady ujedem taky a bude to dobrý. Přátelé. A jako bonus dostává mínečka kuchyňské prkenko, akorát je trošku děravé. Tak co vítečku, tak budeme si nějak ještě brusky, co s tím? No víš co, zkusíme to tam vrazit a uvidíme, jak se to bude tvářit. Tak jo. Tak. Jsou tam ty pacičky. To víš, že jo. Mm. To víš, že jo, ty pacičko. Takhle. To je kdo druhý, ne? Mm. Tady je nějaká pacička asi. Hmm. Jo, tady je pacička. Tak to hlavně tu pacičku nevyštípni. Pacičky nám nemají co dělat, jako. Jo. Teď ještě v téhle fázi. Hele, krásný, úplně nádherný. No, krásný to bude, až to tady trošku zbrousíme raští, no. Jako. Zapoklou vysavač, tak přijde tam to tam, jo? Jo.
tak to je krásný. Wow, tak super. Ale tak to už se skoro těším, až budu mít nádobí. Jo. Hele, teď se dívej, jako. Tady je taková vůle malá, jako. A tady taky. Jo. A to je známka přesný, precizní práce. To je známka punku, je. A to je známka punku taky, tak trochu. Tak. Vesma, tak to máme. A jdeme na další díru. Super. A máme hotovo, už se nám to tady rýsuje. Tamhle tu desku můžeme vyhodit a tuhle to můžeme slavnostně popřít. A zítra budeme zapojovat energie. Jo. A milí přátelé, Víteček tady má takovou úplně super vychytávku, kterou by teda chtěl říct celému světu, protože někteří výrobci kuchyní a dřezů a vodovodních koutků teda fakt nevědí, co by vymysleli. A my jsme vymysleli teda něco daleko lepšího. Hele! Někteří výrobci kuchyní stále montují tyhle ty baterie tady dozadu, takhle postaru. Mm-hmm. To je ještě z dob socialismu, kdy tady byly takový nějaký škopky a nebylo to kam přimontovat, jo. Tak se to montovalo takhle, jo. A ono to tady někdy protejká, kape a pak to tady schyně a kejve se to a je to hnusný a ta voda teče tady všude. Takže my to uděláme ponovu, my to uděláme inovativně a to sice tu baterii dáme sem, že jo, Mínečko? No, já bych to dala sem, že jo, Vítečku? Sem, nebo jim nebo můžem sem, dát sem, a nebo případně sem. Tak, a když ji dáme třeba sem, tak ona ta voda bude kapat semhle dolů a bude to tady hezky v suchu. Tak. Takže si to tady nakreslím a vyvrtám. Takže tady si to nakreslím takhle, kde to asi bude. Tak. Tak a ta vlastní díra na baterii, ta má 3 cm, to je tato, ale já nemám žádný vrták 3 cm ani takový prostřihávací přípravek, takže já to udělám tak, že já si tady jednoduše takhle nakreslím 3 díry, vyvrtám si tady 3 díry, pečlivě si to rozměřím a místo jedné kulaté tam dám 3 díry takové, aby tam ty hadice prolezly. Že se tady vyskytl problém. Tak vypadá to, že jsme namydlení, protože s nejvyšší pravděpodobností nám prodali křivou desku. Tady ten úhel není pravý a ono to takhle vychází. A pak je ještě druhá možnost, že jsou tady křivý zdi, ale na to bych teda jako nespoléhal. Takže si myslím, že ta deska je křivá. Tak Míno, co s tím uděláš teďko? Vídeček byl dneska nějak nervózní. Kýval se tu jak letní medvěd. Tady se schyluje k něčemu velkému. Takže konec legrace. Vypadá to, že jsou tady křivý zdi a já se obávám, že tady ta lišta nebude dostatečně silná, aby to zakryla.
Takže uděláme to, že tamhle to trošku odřízneme šikmo. Takhle. A to je všechno. Proč bychom si tu novou desku trošku nevylepšili? Takže se krátce pomodlíme a tady to kousíček uřízneme. Takhle to upicneme centimetr aspoň. A vy to dolehlo k té zdi? No. Tamara, a teď je otázka, jestli se nám to bude dobře dělat. Takhle zestracená jako. No a jak to naměříme právě? No, to naměříme jednoduše. Jako centimetr nebo jak? To je celkem jedno, kolik tam uřízneme, protože tady je dost jako. Tady můžeme vzít centimetr nebo dva. To uděláme nějaký dostracená prostě. No, když se nám to tam voláme, tak to asi nevadí, protože stejně tam přijde nakonec ta lišta. To je jo. No. To budeme se tam smát, když to voláme. No, nic jiného nám ani nezbyde. O, tyjo, hele, jak ten malý se střelil žárovky. Tak hele, jdeme na to. Tak, ještě je tady tak půl centiáčku, ale to už skraje ta lišta, takže si myslím, že akce byla úspěšná. Výborný. Tak jo. A teď možná neuvěříš tomu, co uvidíš. To je jako i můj zlepšováček. Takže, musím si sem dát igely. Prosím, momentíček srpení. Jo, dobrý, ale a víš, co my teď uděláme? Tomu neuvěříš. Tuhle tu hranu zamalujem. Jo. A víš proč? Ne. Teď jsem si zrovna chtěla zeptat, proč. Že kdyby nám tam zatekla voda, jo, tak to by to bylo aspoň trošku proti té vodě odolný. Aha. Chápeš? Aby nespletli. Aby to neteklo přímo do té desky. To je jako můj zlepšovaček, ale na to si vemu asi štěteček. Jo, já myslím patent. A tady ten řez natřu, jako když se stromečky natírají, aby to bylo ochráněné. Jo. Už mi dochází barva. Takže malujeme z posledních sil a zásob. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně dík. A možná přijde i kouzelník. Milí přátelé, kouzelník určitě nepřijde, protože jeden kouzelník už tady je a já vám ho teď ukážu. Jednoho kouzelníka tady máme a je to náš Víteček, který nám ze... Já se hrdě postavím ke svému... Ano, ze staré odrmané kuchyně udělal krásnou novou kuchyňskou linku. My finišujeme a těšíme se. Tak neukazuj mě, ukazuj tady to dílo. Jo, tak přátelé, podívejte se. Už se nám podařilo tady zapojit dřez, takže jsme už včera hrdě si vařili čaj a polívku, už máme zaplý sporák. No, takže to musíme trošku šoupnout stranou, aby to bylo pěkně. Takže dneska budeme šoupat, uklízet a konečně můžeme uklidit i tamhle to všechno nádobí, které se nám tady válí všude kolem. Dneska nebudeme nakupovat, dneska budeme tapetovat. Hele, takže konec zábavy, teďko potřebujeme soustředit mentální energii a udělat to. A jaký bude dnes pracovní postup? Otázka je, jestli budeme tapetovat odsaď sem, anebo odsaď sem, anebo odsaď sem, anebo odsaď sem. Tak co? Já umím stříhat nůžkama výborně. Akorát, že tady prd vidím. Myslíš, že je to modrý drát nebo žlutý? Je to, já nevím. Který mám přeštípnout? No tak co myslíš? Já nevím, já bych uštíp všechny. Tyjo, tak s tímhle já nechci mít nic společného jako. Hele. Vítečku, tam stojí žíce. Jak to budeme natírat? A teď si připravíme dva hadry. Jeden bude na stírání přebytečného lepidla a druhý bude na leštění tapety. Tak a pak potřebujeme ještě jeden hadr, aby jsme stírali pod čela. Musíme pohladit kočku.